Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Vaření z domovnicí. Dneska je to myslím už 18. díl, krásný. A dneska budeme vařit jakýsi falafel, vole. Což tady máme jakési brouky hovnívaly a ty jejich kuličky. Tady jakési mašle z dárku, ještě z Vánoc, nebo co to je, jakási červená řepa, kurňa. A tady jsou jakési dvě plásky a tam ještě jakýsi sranec pod tím schovaný, aby to nešlo to. Dáme si pěkně play, tady nám hrajou jakési pianové skladby. A to bude asi řovat jak prase, tak já to ještě musím stáhnout tady na tomto. Na tomto sránci. Tak, teď by mi mělo být slyšet krásně. Jinak, teďka budou vlastně dále ty série, takže Minecraft pokračuje, na tom se můžete těšit asi už příště. Potom, počkej, co máme brát, tady tyto srance z té lednice, koriander, jakýsi koriander, kurňa. Ta čiliáša, parsley, marihuana opět. Garlic, zase ten česnek, smradlav, jak domovnice. A tady tento prkeniáš, cutting board. Jakýsi bordel, a tady jakýsi nůž ještě máme, jo tady. Knife z YouTube zas. Tak. Počkej, mi to tu seret, vám něco řeknu jenom a potom to zase pustím. A nebo to nechám, to je jedno. Takže teďka bude Minecraft zase dál, bude ten, Cobra 11, Highway Nights, asi pravděpodobně bude, protože ta hra se mi zalíbila a není to takový sranec jak ten Flatout 3. Dále bude Zaklínač, se můžete těšit už teď, vám slibuju. A GTA 5, už to konečně mám teda nainstalováno na novém disku. Respektive na starém disku, poněvadž ten nový Western Digital, jak víte, tak jsem si dal jakoby primární disk, mám na něm systém naklonovaný, je to o mnoho rychlejší, než to bylo s tím starým Hitachi, nebo co to bylo za sranec. Takže ten mám použitý jakoby sekundární a mám na něm vytvořené oddíl, jeden pro zálohu a druhý pro hry, je jenom čistě pro hry, takže tam nainstalované všechny hry. A mě už to sere, ta muzika pitoma. Tam furt někdo hraje jak idiot. Já mám rád klavír, rád si to poslechnu, ale tady takové laciné hraní, to ne to. To moc nemusím. No jinak už máme teda únor. Nevím, kdy tady to video vyjde přesně, ale už jde do tuhého, takže teďka čekejte ty videa méně, myslím, že jde do tuhého, co se týče školy. Could have vegetables. Takže potom a vlastně v květnu, ten duben, květen, to budou nejkrizovější dva měsíce, protože to už prostě budu muset tady šrotit a já nevím co, tak teďka ještě to je takové celkem v klidu, bereme ještě furt nové věci. A píšu zase práci, takže není moc jako ještě čas se učit nic nového. Ale tak, márem, budu muset spolehat na tento, ale mám to do konce března, takže teďka to chci určitě dorobit v únoru, ještě až to mám potom z krku. A to. A potom zase se vám budu věnovat, protože jestli to zrobím, tak celý červen budu mít volný, takže potom celý červen budeme prostě pářit cipoviny a já nevím co všecko. Jinak ještě teďka mi úplně vypadlo, které série mám ještě roztočené, ano, vím, že tam je ještě Assassin, no tak vyber ten sranec už z toho ven. Pardon, já jsem trošku zarýměný, protože teďka jsem měl takovou menší nemoc, ale ještě jsem to ustal. I když loni přesně v tuto dobu, v únoru jsem byl taky nemocný, ale letos se mi to nějak jako, co kam to znamenali, do tady tohoto sránce. Pardon. Tak ten česnek jsem radla v jak domovnice. A další tady tyto hajzly, ještě tady, jakýsi ten čiliáš. No, říco, vole, je, zase tady přisypeme ten bordel zpátky, ty vole. No, to bude opravdu skvělé. Jinak potom, vážení přátelé, tady tato série teda nekončí ani náhodou. Takže potom budeme určitě vařit i nějaké velikonoční srance, jestli se mi tam podaří najít. Na Velikonoce už se docela těším. Já to neprožívám jako v tom smyslu, že prostě jako nějaký ten,
nějaká řeš nebo něco, ale prostě nevím, mám to rád, takové to jsou to svátky jara, máme to tu takové nazdobené, je hodně jídla, hodně pití, takže prostě si to užiju, no. Humus, no to opravdu sedí, ty vole, humus. No, tak zas to vraz do té lednice zaprděné. Pustíme tu hudbu zase. Tak, ježišmarja, tady máme věci, kurňa. To se nám to ani nevleze na tu zaprděnou linku, ty vole. Kumín povder, jakýsi kmín povder, peper. Lžíca, vole, hliníková zakázána. Flour, mouka 25, 0. Tady tato, vole, krabíce, jakýsi baking povder. Jakýsi povder na dětské prdele. Neboli Avril Baby, jak vždycky říkám. Tak. No vlezlo se to tu jen tak, vážení přátelé. Ano, tady to bude škatula, ta hejbejte se, přendejte jednu sračku do mísy s druhou sračkou, ano, a ještě přidejte ještě tady toto. Bleachet, zase jste vyblíte, bleachet. Tak, vážení přátelé, no, takže vývoj mého kanálu opravdu, musím říct, že jsem mile potěšen, kolik prostě palců a tak jsem měl na těch tutoriálech, prostě ať už se týče počítača, nebo vlastně teď i s tím chladičem a na těch unboxingách mile mě to potěšilo a přibylo mi docela dost odběratelů, už máme přes 500, takže to je opravdu krásné na mě. A vlastně určitě do budoucna tomu budu chtít věnovat víc času, jenom prostě teď ta maturita, určitě mi nestrácejte prostě nějakou. Já nevím, jak to říct teďka, teď mi vypadlo to slovo. Prostě, že tady to bude pokračovat, že nemusíte, kdo by chtěl, tak nemusí odcházet z mého kanálu. Tu přízeň mi prostě zachovejte, protože potom zase to bude stát za to, jo, v červnu, opravdu, já to potom něco vymyslím, něco pořádného. Má vít ta Mafia 3, takže to určitě potom budu točit, to jsem ochotný si to i koupit. Určitě budu točit u Flatout 4, minimálně jako příležitostný bude, protože Flatout 4 bude prý dobrá, nebude to takový sranec jak Flatout 3, bude to zase od jiných vydavatelů a tak dál. Takže tak, to je, Maria, tak jakési gulivári. No jak dlouho to ty vole bude? Že jakési placky budeme dělat, Free and Serve del Falafel. Jo, ty plácky to bude asi v lednici schované, no jasné. Pita Brea, zase ten Brad Pitt. Tak, pánvu máme tady dát, kurňa. Olej, vole, tu go domovnice. Tady tento děravý sranec, jakýsi slotec spůr. Z jakési dračí sloje, kurňa. Už tam ani nevlezlo do toho obrazu, no tady to je opravdu skvěle vyřešené. Už mi to sere ta hudba, ty vole. To furt také pitomé pinkání, to vole. Naši domovníci utekli špéky a hrajou. Vole na klavír, 5 minut, no tak to ti na to seru. Ještě pomalej by to mohlo ubývat. Tak to bylo vždycky raz, dva, tři, čtyři, pět, Jezus Marie, vole. Prosím tě, já už se uvářím, už to bubloce, jak tak platé, aby nám tam mohl ten hnus odtéct. Jezus Maria, zase dveře lagujou, vole, ale to je internetem, to není mým počítačem, protože teďka, jo, jinak vám musím říct, s boxovým chladičem jsem měl teploty přes 40 stupňů, nějaký 42, 44, a normálně, když mám tady tento chladič, tak když nic nedělám, jako celkem nic, že když jsem třeba na netu nebo nedělám nic takého složitého, tak mám, dostal jsem se na krásných 13 stupňů, takže procesor je téměř studený. No a při maximální zátěži, to znamená render, že vytížení procesoru je 100%, tak jsem se dostal na krásných 37 stupňů Celsia, takže i při maximální zátěži to ani nepřekračuje tu hodnotu, kterou mám nastavenou v BIOSu pro roztočení těch větráků, protože já mám ten CPU fan, ale mám i SIS fan 1, 4-pinový, jsem si pořídil ten od Arctic něco, prostě víte jaký, takový devítilopatkový, je to bílý a černý takový okraj a je teda regulovaný, je to ten pulzně šířkově modulovaný, takže se reguluje a nastavil jsem ho stejně jako CPU fan, že taky od 40 stupňů, že se má roztočit na větší výkon. Humus, vole.
Humus tady dáme. Turnips. Jakési turnips, jakési turnikety tam budeme dávat. Salsa. Vole. Jakési ovoce. Zasrané, tak. Talíře, vole, tady dáme. Už nám to přesáhlo 10 minut, ale to nevadí, aspoň si můžeme tady pokecat. Takže oproti boxovému chladiči, opravdu jsou ty teploty znát, 13 stupňů a 44 je opravdu velký rozdíl. Samozřejmě není to furt, jo, já mám třeba jakoby, aha, tak to je tady toto, já myslím, že to jsou dvě plácky. Chili powder, to je jak chili gel, na intimní hygienu. No, ty vole, tady to nasypeme tento sranec. Salsa jakási zaprděná, no. Všecko tam dáme, vole. Ne, gulivári tady dáme. Gulivári, kurňa, spálené. Nejlepší tady tyto turnikety, no a máme to hotovo, vážení přátelé. Takže oproti... Jo, to už známe tady, tuto hudbu, to bylo myslím v nějakých v tých žampionech plněných, nebo co to bylo. No, takže opravdu teploty krásné, kleslo to teda o hodně. A já jsem s tím teda spokojený jako na to, že ten chladič nebyl nejdražší, ale ani nejlevnější, ale jako dalo se to jako za 700 krásně, jako opravdu to skvěle uchladí. No a ten větrák jsem si vlastně teda koupil, ale on jde na minimální výkon nastavit na 50% a ten CPU jde na 25%, ale já ho mám jako na minimálně na 37,5%, což umožňuje můj grafický UEFI BIOS. Takže já to tam mám tak seřízené, ale oba se začnou točit na, já nevím, 70% se začnou točit při 40 stupních. A mám nastavenou hranici jakoby 60 stupňů, že už jedou na max. Takže si myslím, že to. No a při takové normální zátěži, když prostě, já nevím, dejme tomu, jsem na netu prostě a ještě k tomu něco dělám, tak mám takových 20 stupňů. Nepřekračuje to 25, takže opravdu je to chlazení. Myslím si dobré, určitě budu mít vysokou výdržnost toho procesoru, než aby furt valil na 44%, teda stupňů. Určitě se to vyplatilo investovat do chladiče, jo. Takže to je opravdu vše, já se na vás těším příště, prosím vás o lajky, komentáře, odběry a ahoj.